Já mám dneska takovou krásnou tady úlohu nebo radost takovou, že mám, že vám ukážu novou knížku. A Pierre mi říká, hele, dneska to neprotahuj moc. Já mu říkám, no jo, ale ty knížky už jsou 4. A on říká, to oni znají. To oni znají. Takže tu první znáte, druhou znáte, třetí znáte. Takže takhle nějak si to představoval. Jako... Takže zhruba takhle. Ne, tak já tady udělám jenom takovou minutovou, dvouminutovou, takový letmo, jak to vlastně s těma knížkama Pierrovýma bylo. A jo, já se tady budu takhle rozcvičovat. No a chtěl bych říct, že se letos udála věc, na kterou jsem čekal hodně dlouho, protože Pierre opět začal psát čitelné věci. Takže když v roce 90 něco se rozhodl, že napíše novelu, protože se tak nějak rozhlídl po tom světě a podal o něm zprávu velmi zajímavou a napsal tu cestu, kterou, jak říká Pierre, už všichni stejně znáte, tak já jenom taky připomenu. A protože to je novela, mě tenkrát nadchnula v tom, že je čitelná vlastně i pro toho, kdo se příliš v těch knihách nechce nořit nebo nechce se v nich moc matlat a chce, aby to odsejpalo. Takže je spousta lidí, kteří pak píšou něco takového, jak paní z Havířova, počkejte, ale ona se jmenovala Foltínová. A ona říká, helejte, cesta perfektní. Ignor, tam jsem se nedostala nikam dál, než za nějakou druhou kapitolu, nebo někam říkala pár stránek, že to vůbec nedá. Psychologii souhlasu nerozumí a říká, jestli napíše něco takového čitelného, řekněte to potom, já na to počkám v klidu. Takže teď se to stalo, takže když napsal tu cestu a rozhodl se, že si projde nějakou životní cestu Pierre a napsal Den svatého Ignora jako jakousi zprávu o tom, co všechno se může člověku stát, když se tady rozhodne, že s nějakým způsobem se sebou něco bude dělat a trošku začne reflektovat ten svět, který pak nakonec zjistí, že je šílený, že není k žití, aby následně objevil teprve jeho krásu. Tak ten Den svatého Ignora je opravdu dřina, to už jsem tady říkal mnohokrát, nicméně on ve skutečnosti, jak postupuje čas, se ukazuje, že je čím dál čitelnější pro lidi a že tam rychle, docela rychle se zorientují a že nacházejí. Dokonce se mně líbí, že i třeba občas se ozve někdo, kdo by to jako chtěl třeba sfilmovat a tak dál. A líbí se mi, že ti lidi sami už jsou natolik, bych řekl, že mají všech 5 pohromadě, že řekne, já si to ještě tak 3x přečtu, abych věděl, jako, jak to uchopit, jo? Potom třeba pro nějaký film. To se mně líbí, takovýhle poznámky, když lidi vedou. Znamená to, že už tušej, že tam je něco, co se nedá na první dobrou sebrat. Psychologie souhlasu byla pro mě napřed velký oříšek, pak jsem z toho měl strach a pak jsem najednou zjistil, že jestliže se to dá číst odkudkoliv, tak je to bomba. Tak jsem to tak jako dělal. No a jednou za čas si to prostě přečtu v nějakým souvislejším sledu. Jde o to, že jsem se díky tomu začal vyznávat trošičku víc v tom, co se v nás odehrává. A o to tady asi jde, že jo? Proto jste asi tady, abyste se dozvěděli, proč vlastně ten druhej z té dvojice nedělá to, co byste si představovali. A představte si, co se stalo, jo? Takže po té novele, která vypadá, že jako byla čitelná tak jako úplně sama a fakt se to, já jsem ji přečet přes noc, tak se konečně stala taková věc, že já jsem na minulý dovolený v létě, když to teprve bylo v elektronické podobě, ještě neúplný, jsem k tomu sednul, nebylo to ve vaně, bylo to na dovolené, tam vana nebyla a opravdu jsem na jeden zátah zajel až do půlky knihy. Stejně, dneska jsme o tom mluvili v autě s Pierrem, je to román, který se jmenuje Zmrtvých vstání. Není asi potřeba nic vysvětlovat, že jo? Pierre tady píše, jako taková v předmluvě, dovedu si představit, že název tohoto románu bude tím prvním, co možná ve čtenáři vyvolá určité otázky.
z mrtvých vstání nejspíše není zrovna takovým slovem, s nímž by se Češi setkával častěji. Nejpravděpodobnější je, že mu byl tento pojem až dosud zcela neznámý, ačkoliv asociace, které toto slovo vyvolává, čtenáři tak docela neznámé nejspíš být nemusí. Dál už si to dočtete pak sami. Jde o to, že asi tušíte, co se tady stalo na té planetě, akorát, že řešením není ani nadávat u televizních novin, ani u piva. Řešením je pochopit, jakou roli tady hrajeme my. Není vůbec podstatný, kdo tady hraje tu roli někde jinde, nebo tam, kam my nedosáhneme. Podstatný je, jakým způsobem budeme žít my. A tenhle ten román sečte tak, že Pierre teda mě upozorňoval, že těch prvních 20-30 stránek je takových, jako, že se člověk musí de facto napřed jako uvést do děje, prokousat. Není to nic dramatického, ale není to ani extra zábavný, asi teda podle autora, jo. Aha. Takhle, nový pojem další. Takže náročná zábava prvních 20-30 stran a pak se to stane. Pak se dostanete totiž na jachtu, kde už miliarda nejsou peníze. Tam už to neznamená vůbec nic. A začne se odvíjet příběh, kde... Já to ani nebudu říkat vlastně, že jo? Nemusíte si to kupovat. Ne, totiž já cokoliv okolo toho řeknu, tak bude jenom vlastně taková polívčička, jo? Z toho jenom vývar už. Jde o to, že se najednou setkají jakýsi majitelé něčeho velkého a začnou spolu vést rozhovor. Jak dál? Předpokládám, že chápete, že to budou ti, jejichž se týká ten název. A vtipný na tom je, že ač to vypadá, že to musí být jenom čistý hajzlové, kterým jde jenom o tu sviňárnu a jak ji ještě zvětšit, tak najednou ale postupně během toho románu zjistíte, že se tam na ně ani nekydá hnůj, ale že pochopíte, doufám, proč to dělají. Že žijou taky třeba v nějakém strachu, že mají důvod k tomu, proč nás tady takhle jebou, že jo. Říkám to krásně tím slovem, který k tomu patří, si myslím, takhle to jako je. Slováci mě to naučili. Jenže tohle všechno není podstatný. Podstatný je, co my si z toho vezmeme. A to tady, prosím vás, já jsem našel. Druhá věc je, že co se mně strašně líbí, takže tady si autor na nic nestěžuje, prosím vás. A to už se tam setkáváme s pěknýma fakt kalibrama, velkýma, jo? Ale jak už je Pierrovým zvykem, spíš jde po té podstatě, o co tam jako jde. A taky samozřejmě tyhle ty lidi musí nutně přijít do styku s někým, jako jsme my, potřebují někoho šikovného. Vybírají si ty nejšikovnější z nich, že jo? A pěkně je používají ke svým hrátkám. No a jak to potom dopadne, když třeba takový člověk ale najednou zjistí, že je v té hře zamotaný? Jak to vlastně dál pokračuje? A do toho celého, aby to nebylo úplně jenom takováhle kašička jednoduchá, tam jde příběh hlavního hrdiny, Olaf s Emou, který já jsem dlouho říkal Eva. Nevím proč, mě připadala jako Eva, protože na té kresbě, tady je právě ten Olaf s tou Emou a oni jsou modří. To je ta energie, která vlastně, ale to jsem nenakreslil já ty barvy, že jo? To je energie ta nová. To jsou už ty lidi, kteří chápou, kam to může jít dál. No ale pak je tady nějaký červený, který si jde tvrdě za svým, ten zase jako nehledí na to, jestli se něco pokácí a podobně. A teď tam dochází samozřejmě k tomuhle střetu. Ale mezi tím Olafem a Emou se vyvíjí tak neuvěřitelný vztah, že tomuhle vztahu už jsem začal věřit i já, že by mohl být k něčemu. Protože současné vztahy, tak jak teď probíhají mezi lidma, jsou pořád založený na tom, že pořád má někdo navrch, pořád tam něco se přelejvá, pořád se tam něco vyčítá, pořád se tlačí a nedává se ten prostor. Tady to tak už není. To tak zahřeje a fakt mě to nadchlo, že si říkám, tím bych se fakt chtěl asi infikovat trošku. No. Protože to už by mohly být vztahy, které k něčemu jsou, takže on je to najednou román, což by mohlo být dobrý, že by se to mezi holkama rozkřiklo.
že by je to nalákalo. Ona je to opravdu něco jako Červená knihovna, ale mnohem na vyšším levelu pro mě. To je něco víc, než číst nějaký takový ty. Je to úžasný. A protože Pierre je člověk cudnej, tak on to tam všechno popisuje s takovou tou hebkostí, s tou křehkostí, s takovou tou. To je to, co se nám chlapům líbí. I když v hospodě pak je to jinak, že jo, to je jasný. Takže to je román, který se fakt čte velmi dobře a dokonce, já už jsem to použil taky, Pierre to dneska řekl taky, tak já to zopakuju, od tohohle románu pozor, se těžko vstává. Nechce se vám od něj vstát, jo? Protože on opravdu umí zatáhnout do světa, který je mnohem zajímavější než ten, co žijeme, ale ne tou fyzickou realitou, ale tím stavem, ve kterým se tam nacházíte. Protože je to totéž, můžeme žít totéž, můžeme chodit pořád do té samé práce, můžeme být pořád vedle toho samého člověka. Ale pokud v něm spatříme to, co Olaf v té Emě a Emma v tom Olafovi, tak to už bude úplně jiný level. To už nás potom přestanou zajímat tyhle ty nahoře, ty chlapy. Nemá smysl asi dál nic říkat. To je kniha, na tuhle jsme dlouho čekali. Paní už se směje. Vy to nekupujte. Vy to nekupujte. Vás by to mohlo i rozplakat potom. Nemá smysl nic dál povídat. Ilustrace jsou velmi, velmi takový. Je to tak, že ty ilustrace dělal chlapík, Filip se jmenuje, Filip Sikora, a mně se na něm líbí to, že v něm jsou zastoupeny obě dvě ty energie, které zosobňuje tato kniha. On má i tu démonickou, tu takovou tu silovou složku, takovou tu monstrózní, která vlastně by mohla fungovat až destruktivně, kdykoliv by si zamanul. A on i silnej velmi je. A na druhou stranu už je postižený tou modrou, novou energií, tou hezkou, tou tvořivou, tou, která právě sahá už po té nové budoucnosti. A proto dokázal podle mě vystihnout na té kresbě i toho zmrda vlastně, jak bych se dalo říct asi, podle názvu jsem to tak vytušil. A i ta Emma, ta je opravdu k sežrání. Ta je prostě, tak když je potom uvnitř kresba, ono jich není moc, ono jich je tam asi 15 těch kreseb, když je potom tam ta Emma opřená o strom a objímá ten strom, tak chlapi, nekupujte to, hlavně. Takže přivezli jsme nějaký ty knížky a jsem úplně nadšený a jste úplně první, kdo je může vlastně ochutnat. Takže asi víc nemá smysl tady rozvíjet. Já ti udělám radost, že to právě takhle zkrátím jednoduše. A pokud se budete chtít fakt jako podívat do nového světa, ne, že by to tam v těch knihách nebylo, ale je to docela tvrdý, je to těžký se tam probojovat. Hlavně tam jde, že jo, v tom Ignorovi, tam jde o to, že se musíte fakt ponořit i do těch svých temných zákoutí a bojovat se sebou, že jo. Kdo už to má za sebou, bude se mu číst líp. A kdo nečetl vůbec nic a začne touhle modrou, asi neudělá vůbec žádnou chybu, protože najednou já jsem tady ucítil, že ono to vypadá, že to asi půjde úplně ponovu a půjde to zlehka. Jak jsem si myslel, že ta transformace té naší současnosti bude trvat, Bůh ví jak dlouho, vůbec to tak nemusí být, protože lidi, kteří už chtějí nějak žít, nějak ličtěji, už je tolik a už sahají po těch různých variantách, jo, hledají. A jestli tohle to je být jenom náznak toho, co bude, tak to bude bomba teda. To je samá radost tohleto, to je... Já nějak nevím vlastně, jak skončit, víš? To je takhle je to hezký. Ne, opravdu to je, ale zas na druhou stranu, je to jenom kniha, takže odpuste mi blábolení pošetilého fanouška. Nemusíte věřit ničemu z toho, co jsem tady říkal. A každopádně bych vám chtěl popřát pěknou přednášku a děkuju za pozornost. Yeah.
co máte? Pardon? Jo, počkej. Já jsem teďka nemluvil. Teď mě neslyšíte? Když teďka spolu mluvíme, tak mě neslyšíte? Slyšela jste, co jsem teď řekl? Rozuměla jste tomu? Málo, nebojte se, to je věc mentální, to není věc akustická. A celý večer o tom budeme mluvit. Uvidíte, budete mít úplně skvělou příležitost se v tom pocvičit. Jo, skutečně, to je přesně to, o čem budeme mluvit. Protože to, jestli člověk slyší nebo ne, to se netýká věci, která se jmenuje mikrofon. Jo, mikrofon potřebujete za úplně jiný situace a to není tahle, která je tady dneska. Ale kdybyste cokoliv neslyšela z toho, co řeknu, hned volejte, hned se ozvěte. Jo, já jsem třeba rozuměl asi třem slovům, který jste řekla a přesto vašemu sdělení rozumím. Teď jsem neslyšel vůbec nic a ani tak mi to nevadí, stejně chápu, co říkáte. Jo, vůbec ne, nemějte žádnou obavu. Lidé si buď rozumí, nebo ne, a to není akustický problém. Já jsem chtěl k tomuhle jenom říct jedinou technickou poznámku, kdyby to někoho z vás zajímalo, a jestli si možná vzpomenete bývaly knížky, když jsme byli menší. Hodně to dělal pan Burián, Zdeněk Burián jako ilustrátor. U těch obrázků byla vždycky ta věta. Byl třeba obrázek jako otevřený okno, za ním byla noc, tam seděl chlap a u toho bylo napsáno, za oknem se ozval takový zvuk, že Jimmymu se zastavila krev v žilách. A já jsem prostě miloval ty knihy a velice mě mrzí, že to nahradili animované pohádky pro děti. Tak jsem tady do té knihy jsem si to prosadil, u všech ilustrací je vždycky ta věta. Jo, hodně mám rád větu, kde jo, tady objímá Emma strom, ale já miluju víc větu, kde je tam majitel celé planety, který mu říkám jednička v tom románu, jednička. A je tam namalovaný ve vší svý kráse a k němu je věta, historie se nebude ptát, jak se to stalo. Historie nám bude vděčná za svoji vlastní existenci. A na to jsem úplně zapomněl, že jsem to tam takhle dal. A pak jsem si říkal, no to je taková nádhera. Přece jediný, co by se historie měla ptát, jediný, na co by se historie měla ptát, dej to na kameru. Ať to máme jako v ČT1, ve studiu Kamarád. Jediný, na co by se historie měla ptát, jak se to stalo, to je přece jediná otázka, která dává smysl, že jo, pro historii, jinak by historie nedávala žádný smysl. Takže jestliže historie se nebude ptát, jak se to stalo, a historie nám bude vděčná za svoji vlastní existenci, už tam je, řekl bych, o filozofii těchto lidí řečeno mnohé. Já jsem uvažoval o tom, jak začít, protože toto téma se mi zdá poměrně komplikovaný a náročný. Duše se ptá, proč? Ďábel se ptá, jak? Tady už jsou dvě tajuplné substance. Duše a ďábel. Nevíme, co je duše, stejně tak, jako nevíme, co je ďábel. My to prostě nevíme. My si možná myslíme, že to něco je. Když potom dva lidi mluví o tom, co je ďábel, anebo co je duše, tak zjistíte, že pro každý, pro někoho může klidně duše znamenat ďábel, pro jiného zase ďábel znamená duše. A vlastně těžko se na tom dohodnou. Proto bych chtěl úplně na začátek tady toho večera, jako teda terapeut, který se setkává s lidmi a poslouchá, naslouchá lidem a snažím se občas takováto témata se neotvírají každou konzultaci, ale jsou lidé, kteří přijdou a s nima rovnou přijde ta duše. Pak jsou lidi, kteří přijdou a s nima rovnou přijde ten ďábel. S některýma přichází obojí. Takže se tomu prostě nemůžete vyhnout. Je to něco, co
Když už zkoumáte hlubinou psychologii, tak se s tím prostě setkáváte. Není možný žádným způsobem... Může se tím člověk jako vypořádat nějak racionalisticky říct, jako že to je nějaký blábol, nebo že to neslyší. Samozřejmě, to je taky možný dělat. Dneska mi zrovna říkala jedna klientka, otevřela nějaký téma a řekla, já jsem s minulou terapeutkou o tom mluvila, víte, že ona na to vůbec nereagovala? To je taky způsob, jo, jak se s tím člověk může vypořádat. Ale v zásadě, kdybychom se teda ptali, a to se mně zdá být nejvýznamnější, abychom pochopili vůbec, co to pro dnešního moderního člověka může znamenat, tak bychom asi měli primárně si zkusit uvědomit, že tyto otázky před 200 nebo 300 lety by vůbec nebyly žádným způsobem problematizovány, neboť by každý věděl, co znamená ďábel. Stejně by každý věděl, co znamená duše. U Junga jsem se dneska dočet, když dřív před těmi 200 nebo 300 lety nějaký muž při koupání byl napaden krokodýlem, tak bylo přece jasné, že ho poslal kouzelník, toho krokodýla. Dneska už to tak jasný není. Dneska bychom řekli, asi neslyšel to, co mu říkali domorodci, nechoď se koupat, loví tam krokodýly. Já nevím, jestli znáte tu historku, která je opravdu fascinující. Myslím, že ji popisoval ten pán, který se svojí rodinou obletěl celou planetu, podnikatel. V 90. letech využil nástupu svobody, sednul do letadla, obletěl celou planetu. Se synem už se nevrátili. Synovi bylo asi 18. A takhle jim to říkali, nechoďte se koupat. Krokodýly ještě pořád loví lidi, to jsou poslední predátoři, který aktivně loví lidi. Tak se šli koupat. Syn se taky koupal. Najednou zmizel pod hladinou. Tak ho tam hledali, lovili. Nemohli ho objevit. Po několika minutách se ten syn znovu vynořil. A musím se přiznat, že pro mě to je fascinující. On prej řekl, tam dole mají nějaký problém. A potom ho ten krokodýl zase stahnul pod hladinu a už ho nikdo nikdy neviděl. Ale ta věta, tam dole mají nějaký problém, to není věta racionální. To není věta, kterou vám říká někdo jako bonmot. To není věta, která pramení z šedý kůry mozkový. O této větě by Jung zcela jistě řekl, že pochází z hlubokého nevědomí a že poskytuje nějakou informaci možná o ďáblovi nebo o duši. My to nevíme. Rozhodně je to věta nejasná a tajuplná. A řekl bych, že kdyby o tom uvažovali domorodci anebo lidé před 300 lety, tak by neměli žádný problém, vůbec by neuvažovali o tom, že to způsobil někdo jiný než kouzelník nebo magie. Potom následovalo zajímavých 200 až 300 let, zhruba od toho 17. a 18. století, kdy povstala bohyně rozumu. Ona už dneska je unavená. Když povstávala, řekněme, s tou francouzskou velkou revolucí, to byla ještě hodně čerstvá, to bylo ještě takový novorozeně, hodně křičelo. Hodně se měla ke světu a byla velmi aktivní a vysvětlovala. A vysvětlovala a vysvětlovala. Až se zdálo, že vysvětlila úplně všechno. Až se zdálo, že náš svět už není ani magický, ani kouzelný, ani mystický. Je nádherně, kauzálně, lineárně, racionální, perfektně upnutý do svěráku našeho rozumu. A pokud by ten svět toto dopustil, pak bychom se tady dneska večer nesešli. Potíž nastala ve chvíli, kdy se začalo ukazovat, že svět je sice perfektně vysvětlený, úplně racionalistický, zcela lineární, průhledný a jasný, ale lidi jsou neurotičtí, hysteričtí, psychotičtí,
schizofreničtí a všelijakým jiným způsobem posedlí, neboť, jak se zdá, toto nebyl ten způsob, kterým jsme uchopili duši, mohli jsme ji vysvětlit. Já nevím, jestli znáte, a vřele vám to doporučuji. Existuje učebnice od pana Vondráčka, která se jmenuje magické a magické z hlediska psychiatrie, nebo takhle nějak se ta kniha jmenuje. A ta začíná větou, a profesor Vondráček byl jeden z největších psychiatrů, z největších autorit prvorepublikových, ta rovnou začíná větou, duše neexistuje. Jedna z největších autorit psychiatrie říká, duše neexistuje. Když jsem se na to ptal nedávno pana Radkina Honzáka, který se mi zdá, že je taky psychiatr, a jsem mu říkal, víte, že vy jste první osvícený psychiatr, který ho potkávám? Že psycholog a psychiatr, to je dost jako jiná kategorie. Najednou mluvíte s člověkem, který se usmívá, je laskavý, přátelský, příjemný, veselý. Řekl mi takovou větu, kterou ani nevím, jestli tady můžu vlastně říct, no ale snad se na mě zlobit nebude. On říkal, no vy to asi nevíte, ale já mám soukromý titul jeho osvícenost. A říkám, to je krásný, to se mi nadchnul. On říkal, no já jsem byl 30krát ozařovaný, víte. Takže ještě ke všemu úplně normální, prostě psychiatr úplně normální, který si je vědom toho, že duše existuje. Jo, pan Vondráček si ještě myslel, že duše neexistuje, protože ještě to byl, on byl dítětem té doby, která vlastně se domnívala, že racionalisticky uchopí všechno. A takže úplně na začátek tohohle večera bych chtěl vlastně připomenout, že my žijeme ve velmi zvláštní době, která může na jednu stranu říct, ano, my už nejsme primitivové, netančíme kolem ohně, neobětujeme svoje zvířata pro dobrou úrodu. Mimochodem, nevím, jestli znáte, to je takový vtip, prý to tak dřív bývalo, nevím, jestli to tady se taky dělá, že z jara sedlák se selkou mají první jarní sex v první vyorané brázdě. U nás za Prahou, ptal jsem se, já bydlím kousek za Prahou, žádný sedlák se mi k tomu nechtěl přiznat, ale vypráví se takový vtip o panu Vojtovi, jak někdo říkal panu Vojtovi, a pane Vojta, víte, proč se ta obec jmenuje Budňany? No to já nevím, no proč Budňany? No protože tam právě sedlák se selkou byli v té první brázdě, měli ten jarní první sex pro dobrou úrodu, a kolem jel kníže pán. No a sedlák chce vzdát čest panu knížeti. Tak vstává, přerušuje akt a kníže říká, buď na ní, buď na ní. A Vojta říkal, to je dobrý, to musím říct doma starý. A přijde domů a říká, stará, víš, proč se to jmenuje Budňany? No to nevím. No protože tam sedlák se selkou nebyl a v té brázdě. Oni si to tam spolu dávali, no a jede kolem ten kníže pán, ne, a on teda vstává ten sedlák a kníže říká, šukej dál. Svým způsobem bychom mohli připustit, že my žijeme ve velmi šťastné době, která na jednu stranu už není čistě magická a mystická, už v jistém smyslu je emancipovaná z pouhého nevědomí. Jo, už vlastně existuje něco jako subjektivita. Dokonce si člověk myslí, že na ní má právo. Na druhou stranu jsme vyzkoušeli tu racionalistickou cestu, která všechno jakoby vysvětluje, ale zjišťujeme, že nás nezbavuje naší neurózy, že ta jako si setrvává, dokonce ještě sílí. A tak bychom mohli připustit, že žijeme v době, ve které bychom mohli zkusit spojit ty dva úhly pohledu. Mohli bychom se teda ptát, je ďábel něco skutečného? Je duše něco skutečného? Nebo je to jenom konstrukt? Je to pouhá pohyb přelud? Něco, co vlastně neexistuje? Něco, co existuje jenom proto, že já nebo někdo jiný tomu přikládá nějaký význam?
Když se řekne to, aby v tom byli všichni čerti, co se tím vlastně myslí? Tchyně? Nebo manžel? Nebo kdo? Jo, kdo v tom vlastně hraje tu roli? A tak samozřejmě bych chtěl připomenout, že hlubinná psychologie vlastně jako základní předpoklad říká a připouští, že tu není jenom vědomí, to znamená, není tu jenom to já, které si uvědomuji, ale je tu mnohé z toho, co si neuvědomuju. A v tom se blíží tomu primitivovi, tomu divochovi, jo, pro kterýho je magický vlastně všechno. A krokodýla poslal kouzelník. Něco v nás je tak primitivní, že skutečně může předpokládat. Já ještě vám řeknu jednu historku, kterou mi vyprávěl jeden muzikant. Umělcům se to často děje, že jejich svět je trochu kouzelnější než třeba svět inženýra lidských duší. Tenhle ten kontrabasista mi říkal, no já jsem v neděli, byla krásná neděle, měl jsem dům postavený na ostrově někde v Oceánii. Ta neděle byla tak ideální, že jsem si říkal, udělám úklid celého domu. Pro muže to není typická činnost. Ale jako posvátná aktivita se to dá připustit. Takže zahájil to tím, že zapálil svatýho Františka někde pod Budhou, spojil tak křesťanství a buddhismus, svoje nejoblíbenější filozofie. Takhle zapálil toho Františka a pustil se do úklidu celého domu. Nebyl to pro něj jenom nějaký úklid. Šlo vlastně o rituální očistu celého vesmíru. Tak to taky prožil. Ke konci toho dne už dokončoval úklid, ještě luxoval trošku takhle a najednou kouká. Potom Františkovi u toho Budhy zůstal nějaký popel, bylo by dobrý ho taky ještě vysát tím vysavačem. Takže to vysál. František ještě hořel. Vysavač mu vzněl v rukou a on říkal, celý úklid byl zakončen tím, že jsem hořící vysavač prohazoval zavřeným oknem, abych nevyhořel. A v tuto chvíli se člověk musí ptát, kde byl ďábel? Kde byla duše? Myslím si, že to je legitimní otázka. Myslím si, že... Samozřejmě on mi to vysvětlil. Já jsem mu tu otázku samozřejmě položil. A on řekl, no, velice dobře vím, o co šlo. Moje sousedka totiž na mě vrhla magický oko. Takže jak vidíte, ve velmi moderním člověku se skrývá přírodní, primitivní, jednoduchá bytost, pro kterou je toto vysvětlení daleko přijatelnější, než to, že si řekne, že je prostě trochu blbej. A nebo nepozornej, což je v podstatě totéž řečeno trochu kulantnějším jazykem. Takže když tedy řekněme, že úlohou terapie by mělo být pokusit se podívat se na tyto události, které normálně vnímáme jako běžný nedopatření nebo určitý patálie životní, že se na ně prostě pokusíme podívat trochu vědoměji, trochu koncentrovaněji, trochu soustředěněji a pokusíme se spojit ty dva pohledy. Ten racionální, levohemisférovej a ten pravohemisférovej, iracionální. A jestli pak bychom našli někde jejich setkání, jejich spojení. Já jako se přiznám, že jako terapeut jsem byl velmi často, a pořád ještě se mi to děje, iritovaný tou situací, která je poměrně běžná. Někdo mi vypráví takovouhle historku, pak se ukáže, že to má ještě nějaký pozadí. Dojdeme například k tomu, že by nebylo vůbec od věci, kdyby ten člověk se na svůj život začal dívat trochu praktičtěji, neboť v tomhle případě, to mohu říct, byl to už šestý případ, kdy opouštěl ten dům a pořád se stěhoval dál a dál, protože vždycky byla nějaká sousedka,
magická čarodějnice. A samozřejmě, myslím si, že vyvrcholil ve chvíli tady ten člověk, kdy tady si našel nějakýho léčitele, chodil k tomu léčiteli, který ho výborně léčil, a celý to skončilo tím, že on mu řekl, on mu potom telefonoval a řekl, hele, já už toho mám plný zuby. Ty vždycky na mě pošleš nějakou nemoc a potom vyděláváš peníze na tom, že já se u tebe s tím nemocí musím léčit. Prosím tě, už toho nech. Samozřejmě, že zkusme si jenom trochu představit, že by tenhle člověk náhodou dospěl k tomu názoru, že snad ten problém by mohl být přímo v něm. To jako není úplně běžná situace. Samozřejmě jsou jiní lidi, ty zase mají problém, jenom ten problém je jenom v nich. Jo, ale tohle je opačný případ. Tohle je opačná verze. Problém rozhodně není v něm. Idioti jsou všude okolo. Zlí, magický oči a tak dále. Zkusme si představit ten zázrak, že by tady ten muž, nebo že by mu dokonce někdo řekl, nechceš se zamyslet sám nad sebou? Mám dojem, že to zkusili tři manželky v jeho případě. Ale to je jedno, ten případ odmysleme, jo? Považujeme ho třeba, já pro mě terapeuticky naprosto nezajímavý, jo? Tam není, jak se říká, kde nic není, ani smrt nebere. A taky on za mnou ani nebyl, jako za terapeutem. On mi vyprávěl jenom tuhle historku. Kdyby za mnou přišel, tak bych mu určitě se na něco vymluvil. Ale zkusme si představit, že by náhodou se stala taková věc, že s někým mluvíte o jeho životě, nebo vy sami uvažujete o tom svém životě. Najednou byste třeba náhodou zjistili, že se v něm něco opakuje, určitý scénáře, určitý verze, určitý příběhy, určitý postavy, určitý schémata. A to je vždycky zajímavý. Když si toto člověk uvědomí, to už je blízko tomu, aby se trochu víc probudil, aby trochu víc postoupil do jiné dimenze. A tak si položí otázku. Dobře, nejde o tu sousedku, nejde o tu manželku, nejde o toho bratra, nejde o ty hajzly, kterými házejí ty klacky pod nohy. Je něco ve mně, co to působí. Mám možnost dozvědět se, co to je? Je nějaká šance uvědomit si to? A v tuto chvíli bych řekl, že se dělíme v podstatě do dvou skupin jako lidstvo. A skutečně nastupují dva temperamenty. Ten první, a myslím si, že je opravdu víc racionalistický, ten se vždycky začne ptát jak. Jak na to mám přijít? Jak to mám udělat? Jak se to dělá? Já občas, když mi to někdo takhle říká, řeknu třeba, a nechcete se zkusit nad sebou trochu zamyslet? A miluju to. Ale jak? Jak? No, když mám ironičtější náladu, řeknu, no trochu. Nemusíte hned moc. Zkuste to jenom trochu. Dobře, ale jak? Občas se pokouším těm lidem říct, víte, přiběhnete za mnou, když budete držet v ruce žhavý poleno a budete se mě ptát, jak ho máte zahodit? Zkuste si představit, že vaše nevědomost je žhavé poleno ve vašich rukou, které působí obrovské utrpení za A vám a za B těm, kteří jsou s vámi nějak spojeni. Zkuste si to představit. Nebudete se ptát, jak máte zahodit žhavý poleno. Vsadím se, že ne. Prostě ho zahodíte. Zkuste si představit tuto situaci stejně. Ale jak? Jak tohle mám udělat? Tak to je jedna část, řekněme, našeho temperamentu. Druhá, já se domnívám, nevím, která je zajímavější. Ta se ptá, proč. Ale proč?
Jo? Nemyslete si. Já už jsem toho docela dost promyslel. Například. Já chodím do zaměstnání, víte? To zaměstnání nemá vůbec žádný smysl. Víte? Víte, co já dělám? Sedím v kanceláři a dávám razítka na papíry. Víte proč? Já říkám, no to nevím. Já taky ne. Prostě mi tam přijde papír, já už to dneska ani nečtu, dám tam razítko a pošlu to dál. To nemá cenu, to je úplně jedno. Za začátku jsem to čet, víte. Svět jsem spoustu rozhovorů se svýma nadřízenýma a taky se svýma podřízenýma. Nikdo mi nevysvětlil, proč to má, jako k čemu to tam je. Vůbec. To nemá, pane, já vám to řeknu, to nemá žádný smysl. Vůbec žádný. Nevím, jak říkám, kdo z těchto dvou pólů je ten, se kterým byste radši jeli na dovolenou. Často je skryt v nás, přímo někde máme ho v srdci, že jo. Obě ty tendence máme vlastně v sobě. Samozřejmě, že bychom měli asi, kdyby to takhle se řeklo rovnou, když byste se podívali na název té dnešní přednášky, duše se ptá proč, ďábel se ptá jak, nevím, komu z vás je sympatičtější duše. Typoval bych si, že skoro, že většina lidí si řekne, no ale ta duše přece je taková jako, že jo, je to duše. Ona se ptá proč. No jo. Ale tato otázka může směřovat až do nitra skutečnosti a nakonec odkryje temnotu, kde není žádná odpověď. Vůbec žádná. Dneska jsem o tom zrovna měl celou konzultaci s jedním pánem a on říkal, já skutečně nevím, proč dělám práci, kterou dělám, nevím, proč jsem s tou ženou, se kterou jsem, nevím, proč mám ty děti, který mám, a já vlastně vůbec nevím, proč teď půjdu domů, tady od vás. Já to nevím. To je chvályhodná poctivost. Určitě. Potíž je, že se potom ptáte jako, no dobře, tak možná, že totiž tady musím říct, že skutečně psychoterapie nebo psychopatologie zná stav určitýho ochromení, který vede až ke katatonii. Jo, pokud jdeme hlouběji a hlouběji tímhletím směrem, nemůžeme dojít nikam než ke katatonii, to znamená k úplnému zárazu, ochromení a ochrnutí, neboť v tom je ten vesmír velmi zajímavý. Pokud jsme my poctiví k vesmíru, vesmír je poctivý k nám a on nám neřekne, proč. Každý, kdo někdy mluvil s Bohem, tak vám řekne, že úplně nejzajímavější odpovědí božskou je mlčení. Na ty nejhlubší otázky, na ty nejpalčivější otázky, které máme, na které bychom chtěli odpověď, odpovědí je ticho. A toto ticho nás vrací k nám samým. To je vlastně ta skutečná pomoc, kterou duše pro nás dělá. Neboť, a to je vlastně ten střed, to naše ego, ten ďábel v nás, se ptá jak. Chce ten návod. Mimochodem, nevím, jestli je vaše zkušenost taky taková, já jsem mnohokrát zjistil, že když nabídnete ten návod, tak při dalším setkání s tím člověkem se dozvíte asi toto. Udělal jsem to přesně, jak jsi mi řekl. Vůbec to nefunguje. Není v tom návodu nějaká chyba? Nepřehlédl jsem něco? Nebo nezapomněl si na něco? Jo? Velmi často je to jako docela slušný a funkční alibi, protože já jsem to přesně takhle přece udělal. Přesně tak, jak mi bylo řečeno, jak mi bylo sděleno. Bez výsledku. To znamená, jestliže se budu pokoušet propojit tyto dvě úrovně, to ego, který se ptá jak, a tu duši, která se ptá proč, tak se mi zdá, že jaksi nejzajímavější, k čemu mohu dojít,
je určitý zrcadlení mojí vlastní podstaty. Vím, že je to nepříjemné to říct, slýchám to od klientů dnes a denně, a když sleduju ten náš svět, tak mám dojem, že to je něco velmi nepříjemného. Člověk by nejprve potřeboval vědět, kdo je on sám. Člověk by nejprve potřeboval vědět, kdo je on sám, aby to ticho pro něj bylo léčivé, aby ty otázky jak už ho vlastně nezajímaly. Aby ho vlastně nezajímaly ani ty otázky proč. Protože už buď se na ně odpověděl, anebo už pro něj vlastně nejsou zajímavý. Protože pokud něco dělám, tak to dělám, tak to prostě dělám. A pokud to nedělám, tak to nedělám, že jo. Potřebovali bychom se vrátit k některým indiánským momentům. Ale když se na to podíváme, pokud možno jednoduše a pokud možno prakticky, potom v těch situacích, jak říkám, ve kterých jsme a často se v nich ocitáme, tak nám vlastně nepomůže, a je to hrozný to takhle říct, ani ta duše, ani ten ďábel, ale zdá se mi, a vím, že to bude znít možná nesrozumitelně, když to teďka takhle vyjádřím, to jediné, co nám může pomoci, je vyslechnout si to, co mi k tomu řekne, anebo neřekne duše, to, co mi k tomu řekne, anebo neřekne ďábel, a rozhodnout se podle sebe. Protože to, co udělám nebo neudělám, to, čemu rozumím anebo nerozumím, konec konců Jung někde říká, vím, že to taky zase zní hrozně, i pro nevědomost se člověk rozhoduje. Člověk se vlastně rozhoduje i proto, že se zbavuje zodpovědnosti. I proto se rozhoduje. Dneska jsem se o tom mluvil s jednou klientkou a říkám jí, hlejte se, v této situaci nenapadlo vás, že by bylo úplně nejlepší nechat se zavřít do blázince? A ona řekla, několik let jsem o tom přemýšlela. Přišlo by mi to úplně nejlepší. A já jí říkám, proč jste to neudělala? Bylo mi to hloupý. Víte, to je totiž ten moment. Jestliže se teda nechám takzvaně zavřít do toho blázince, to znamená, že přenechám ty kompetence, odevzdám je jo, doktorům, to je jedno komu, tak to potom znamená, že se vzdávám toho jediného, co vlastně mám. Jo, vím, že to není ego. No, spíš bych řekl, že je to nějaká přirozenost. Je to něco, co jsem já, takovýho toho vnitřního. A samozřejmě, že k tomu mi nepomůže ani duše. A dokonce se mi zdá, že pokud mi to někdo bude komplikovat, tak to bude spíš ta duše. Tou svojí hnusnou otázkou. Proč? Ten ďábel naopak, ten mi bude pomáhat. Já ti řeknu jak, pojď. Já jsem měl moc rád jednoho léčitele, takového indiánského šamana, který občas se mi jezdí, jmenuje se Emaho. A ten se jednou ptal, teda on něco vykládal o karmě, a tam byl nějaký zvídavý pán, a on mu říkal, jak se mám zbavit karmy. A Emaho mu říkal, pojď sem. Měl tam takový svícen se svícema, sedmiramenej, říkal, teď ti ukážu, jak se zbavíš karmy. Soustředit se na dech, mezi tím zapaloval ty svíce, soustředit se na ten svícen, propoj se s ním a vraž si ho do zadku. Karma je pryč. V tom je ďábel perfektní. Jo? Pokud se skutečně vážně ptáme, jak, on nám nabídne všechny možné typy řešení. Řekl bych, že současný stav naší civilizace je po téhle stránce jako manifestací. Jo? Proto já se na ty klienty ani nezlobím, když se mě ptají, jak, protože to mají od malička. Jo? Už ve škole vám to řeknou, jak máte držet tušku, jak máte sedět.
jak se máte chovat, jak máte dávat pozor. Jo? To všechno se vlastně dozvídáme už od malička. Proto ta otázka, kterou klade duše, je vlastně náročnější, že jo? Protože ta, tím, jak je to, proč vlastně zakrytý. Jo? Proto se dost často stane člověku, že jako někdy ve 40 už ví přesně jak, a když se poprvé zeptá, proč, tak je ztracený. Mě to vyprávěl jeden klient, říkal, hej, já jsem člověče takhle byl nadovolený s rodinou, úplná paráda, nádhera, sedím takhle u moře. Děti si hrajou, večeříme, tady prostě dobrý víno, všecko perfektní, parádní. A já jsem se na něj ptal, jako, proč tam vlastně jsem? Jako já, teď tady. Jo, v tom je to nepříjemný, jo. V tom bych řekl, že asi skutečně ten ďábel je svůdnější a cesta s ním je snadnější, protože on skutečně nám jde vstříc a vlastně nechce nic jiného než tu duši. Že jo? A to ani nemusí říkat už dneska. To dneska už, když si kliknete na stránky internetu, tak už vám to tam naskakuje, souhlasím. Je to tam, že chcete si něco přečíst, tam se objeví něco, plně jiného, ale vy musíte kliknout, souhlasím, jinak si tam to nepřečtete. Jo? To je automatický. To je prostě úplně automatický. Ale proč? Mě by se nejvíc... Zkuste si představit druhou variantu, jo? Že si tam kliknete a místo těch blbostí se tam objeví. Proč vás tato informace zajímá? K čemu vám je dobrá? Jo? Asi znáte to cvičení, že jo? Jak říkal nějaký ten chlapík, že dneska jsou vlastně nejužitečnější informace. Na nich je postavená vlastně celá naše momentální struktura. Vybral si nějakýho pána z publika a říká, pro vás mám informace za 500 korun. Fakt, jo. Velice, velice pro vás cená, užitečná informace. A 500 korun zase to není tolik, no. Mu dal 500 a mu říkal, jste naivní. Může to být vysoce užitečná a dobrá, skvělá informace, pokud s ní člověk naloží, aby jako... Myslím, že ne. Já jsem si představil, jak ten člověk přijde domů za manželkou. Ireno, mám pro tebe skvělou informaci za 500 korun. Ona by to už třeba znala, že jo? Tak by mu řekla, no, takže seš naivnější, než jsem si myslela. By to tak bylo asi pravděpodobnější. Chci se vrátit zpátky teda k tomuhle tomu, řekněme, k této otázce, kterou se teda máme zabývat. Jo? Myslím, že bude daleko zajímavější potom rozpoutat o tom nějakou debatu, protože si myslím, že to není jaksi, to nejsou slabikářové otázky. Problém může nastat, když se vrátím zpátky. Když jsem vyčerpal veškerý jak, o tom je mimochodem si myslím, že i tato kniha, jo? Kde vlastně tenhle ten vrcholný nouhář, který opravdu všechno už ví. Představte si to, že už jako jste tak dokonalí a všichni vaši předkové udělali to nejlepší, co mohli udělat, a vy už opravdu vlastníte planetu. Zjistíte, že na ní žijou lidi. Jako. Ještě se vám přemnožili. Strašná věc. A teď jako, ono totiž problém je vždycky v tom, že člověk může dělat svinstvo, ale nikdo to nemá tak, že by jako dělal svinstvo. My musíme dělat dobrý věci. A teď jako, když chcete vyvraždit většinu lidstva na planetě, je velmi těžký přesvědčit sebe sama o tom, že to je jako bohulibá činnost. Těmhle lidem to trvalo taky chvíli, nemyslete si. Ale přišli na to. Oni očistí planetu, víte? Protože planeta je důležitější. A to přemnožené lidstvo tady nedělá dobrou práci. Ne. Takže už máme ten dobrý úmysl. Zachráníme planetu před přemnoženým lidstvem. No ale jak? A pozor. A jak to udělat nenápadně?
7 miliard lidí. Odstranit nenápadně, víte? Jsou těžký, těžký. Proč už víme? Vidíte? Tenhle člověk s tím nemá takový problém. Proč to on ví? Jak je pro něj horší? Takže chci tím říct, že se vám taky může stát, tak jako tomu mýmu známému na té dovolené, že vyčerpáte vlastně, že to všechny vyčerpáte. Vyčerpáte ten způsob toho racionalistického pohledu, té kontroly, té moci, jo, toho ošéfování toho prostoru. Ale co teď sakra s tím? Nedávno jsem se ptal jednoho mýho kamaráda, který se mi s tímhletím svěřil, a já jsem mu říkal, dobře, a k čemu jsi teda dospěl? On říkal, no, já jsem dospěl k tomu, že tenhle svět se musí zachránit. A já mu říkám, jak to, že jsi neskončil v blázinci? S touhle představou. Že jsi se rozhodl, že zachráníš svět, jako ty jsi se rozhodl, že zachráníš svět, jako jo, to jsem se rozhodl. A jak to teda jako chceš dělat? Zachránit svět, tenhle ten svět. A zase přijde ďábel a nabídne, jak. On říkal, no tak já jsem nejdřív začal být laskavej na všecky. Jak dlouho ti to vydrželo? Asi 2 roky. Jak to skončilo? Rozbil jsem hubu nějakému chlapovi. Takže to úplně nevyšlo. No takhle, můžu prohrát bitvu, ale neprohrál jsem válku. Jo? To znamená, a k tomu se chci vlastně dostat, jo? A vím, že to bude znít velmi jaksi možná jako divně, ale přesto jsem nedospěl k lepšímu řešení. Ten ďábel a ta duše se musí spolu setkat a musí začít spolupracovat. Protože není možný, aby duše nás vedla ke zkoumání smyslu až tak hluboko, že nás to ochromí a zbaví nás to možnosti jednat. Stejně tak není možný jenom jednat bez ohledu na ten smysl. Jsem přesvědčený o tom, a vím, že to, jak říkám, určitě to musí vyvolávat neúplně jasné pocity, že teprve ve chvíli, kdy k tomu jednomu stolu si sedne moje já, moje duše a můj ďábel a začnou spolu hovořit, tak může svým způsobem se otevřít nějaká cesta. Neboť všimněme si, že když se podíváme do historie a do minulosti, tak buď to byla duše, která byla vytěsňovaná, mám dojem, že ta doba se jmenovala komunismus. Nevím, jestli, myslím, že tady vidím vás, že jste ji zažili leckteří a ne jeden nebo 2 roky, ale to byla úžasná doba, kdy otázka proč skutečně jako nebyla vůbec tolerovaná. Potom jsou starší doby, kdy zase byl ten ďábel naprosto vytěsňovaný, že jo? Až do chvíle, kdy přišla první a druhá světová válka, která jasně ukázala, že můžete ďábla vytěsňovat, jak chcete, ale ze svého srdce ho nevyženete. Existuje moc krásná kniha, krásný román, Kámen mudrců, nevím, jestli to někdo zná. To je moc krásný román, byl dokonce oceněný jako jeden z nejlepších románů vůbec jako severských. A tam je příběh chlapíka, je tam mnoho různých příběhů a jeden příběh chlapíka, za kterým přijde ďábel a říká mu, ty seš zajímavý, nabízíme ti spolupráci. A on to odmítne, řekne, apage, satanas. A je to jeden z těch, který končí někde. Mája se to, myslím, jmenuje. Padá někam prostě do prostoru iluze. Protože je velmi iluzorní domnívat se, že se zbavíme ďábla jenom tím, že ho odmítneme. Myslím si, že jediná možnost, jak se s ďáblem vyrovnat, je začít mu rozumět a začít ho chápat. Existuje moc hezký film, taky bych ho chtěl doporučit. Jmenuje se Imaginárium doktora Parnase. Taky nevím, jestli vy to znáte. Podle mě je ten film nádherný. Už je docela starý. Dneska, když je něco 15 let starý, tak už je to starý. Jo. Tak je starý.
A on vlastně ukazuje velmi krásnou věc. Ukazuje takový herní pole, říkejme mu svět, kde na jedné straně je stvořitel a na druhé straně je ďábel. Je zajímavý, že tito oba hrají podle celkem jasných pravidel. Nikdo z nich ty pravidla neporušuje. A někde uvnitř tohoto pole je lidská bytost. A to je vlastně to zajímavé. Někde tam je ta lidská bytost. A ďábel té bytosti říká, udělej tohle, zkus tamhle to, jako, a tak dále, a tak dále. Bůh mu zase říká, hele, když to uděláš, tak bacha, jo. Riskuješ tohle a tamhle to. A je to na tom člověku, jestli jeho charakter bude posílený, anebo ne. To je vlastně jeho volba a jeho rozhodnutí. Ten ďábel bude vždycky takovej a ten Bůh bude vždycky takovej. Konec konců ďábel není nic jiného než temná strana Boha. Je to vlastně totéž, akorát nahlíženo z druhé strany. Takže proto jsem přesvědčen o tom, že není možno tyto věci rozdělovat a trhat od sebe. Jediné, co můžeme udělat, a to je jedno, jestli použiju svoji racionalistickou techniku a tou řeknu, jo, co tam říkal? A takový, prosím tě, blbosti. Ani jedno číslo, žádná statistika. Nic, jako žádný testy, nic, jako nic, nic pragmatického, nic, na co by si člověk mohl sáhnout. Takový nějaký vlastně věci. To je jedna z možností. Druhá z možností je, přijdu domů a začnu konat rituální úklid svýho domu. A pak vyhazuju hořící vysavač zavřeným oknem. A nebo najdu způsob, jak tyto dva jakoby zdánlivě nesmířitelné protiklady spojit. A teprve tam si myslím, že začíná něco zajímavého. Jo, ani ne jenom proč, ani ne jenom jak. Ale vlastně to konání jako takový. Neboť mám, teďka psal jeden pán, že vůbec neví, co má dělat se svojí inteligencí. Má asi 156 IQ a nikoho to nezajímá. A tak začal přemýšlet o světě. A řekl, víte, já jsem zatím dospěl k jedné věci, chtěl to se mnou zkonzultovat. Mně se lidstvo zdá jako bytost, která skáče po jedné noze. V současné době po pravý noze. Když se ta pravá noha unaví, tak se zase skáče po levý. A když se unaví ta levá, tak se zase znovu skáče po té pravý. Nedalo by se to nějak zařídit, že bychom jako takhle jako chodili normálně, jako levá, pravá, senosláma. A ten, víte, ono to na první pohled může vypadat velmi až směšně. A mně se to zdá velmi skutečně geniální. A možná, že by člověk se měl zamyslet nad tím, jestli náhodou neskáče jenom po jedné noze. Jestli pořád vlastně to neskouší jenom tím jedním směrem a vůbec ho nenapadne zkusit to i tím druhým. A najednou by zjistil, že si to dohromady vlastně může velmi dobře povídat. A tento, řekněme, teoretický výklad bych ukončil tím, než se pustíme do nějaké diskuze, nějakým příkladem. Jung například říká, může to vypadat divně, ale říká, při pohybu, při jakémkoliv pohybu, vždycky některé svaly jsou napnuté a jiné se uvolňují. Ten pohyb by totiž jinak nebyl možný. A to i když skáču po té jedné noze. No, akorát se to dřív unaví. Já jsem jednou zažil, se omlouvám, že řeknu příklad ze svého života. Jednou jsem byl v takovém zvláštním napojení. Cítil jsem, že to božství, nebo jak tomu říct, že mluví přímo. A ptám se, kudy teď vede moje cesta? Odpověď přišla nečekaně rychle. Otevři srdce ďáblovi. Ani jsem o tom nepřemýšlel, rovnou jsem to udělal. Proběhla velmi zvláštní vibrační událost, nepopsatelná, ale velmi jako pro mě skutečná. A já jsem to pustil z hlavy. Šel jsem domů, byla sobota večer a v neděli ráno v 6 zvonek na dveře. Já jsem bydlel na Vinohradech v takové věži. V 6 ráno zvonek. Jdu, jestli tam, kdo to jako je, říkám si, to je 6 ráno v neděli, to bude asi něco naléhavého.
A on takový... Tak jsem to položil, šel jsem zase spát. Zvonek se ozval ještě asi třikrát, já už jsem na něj nereagoval. Načeš šílený rány. Já jsem bydlel ve 4. patře té věže. Ta věž se otřásala. Pak se ukázalo, takhle z okna jsem se podíval, tam skutečně někdo jako se snažil rozkopat ty dveře, dostat se jako dovnitř do té věže. A měl dvě fáze. V jedné fázi kopal do těch dveří a v druhé fázi se snažil zastavit taxíka. Zdálo se, že je hodně opilej. Takhle se tam motal v té silnici, auta ho takhle objížděli. A hodně se mi líbilo, že z druhého chodníku tomu přihlíželi takhle lidé, kteří 6 hodin ráno jedou zřejmě na nějakou směnu. Nebo do kostela, nevím. To trvalo asi hodinu. Já jsem telefonoval, když už to trvalo půl hodiny, tak jsem zavolal na policii, říkám jim, prosím vás, tady a tady nějaký pán, asi nebude úplně střízlivý, kope nám do dveří u našeho domu. Jo, jo, my se o to postaráme. Trvalo to dál, než uplynula ta hodina, tak jsem ještě ty telefonáty měl 3. Pak najednou klid. To jsem nevěděl, to jsem se dozvěděl potom, že soused z prvního patra nějakou intuicí ho napadlo, že ten člověk jde ke mně. Nevím, jak na to přišel. A v mezičasech, jak vždycky byl ten klid, tak běžel dolů k těm dveřím, odemknul je a zase běžel k sobě domů. To byl ten klid. Tak jsem jako... Říkal jsem si, tak asi je to v pohodě, odevřu takhle dveře na chodbu a slyším takový... Chlap šel nahoru. Já nevím, jestli jste četli Rychlé šípy, ale pro mě tam byla jedna z nejsilnějších momentů, byl, jak ten tleskač je nahoře na té zvonici a ten M takhle jde nahoru. Jako. Konečně jsem pochopil, jak se asi cítil. Já jsem naštěstí mohl zavřít dveře. Chlap přišel, takhle se opřel o ty dveře, koukali jsme na sebe špehírkou a šel ještě o kousek vejš, tam byly dvoje zamčené dveře, s těma zalomcoval a šel zase pryč, dolů. A já jsem volal po čtvrtý na tu policii a říkal jsem jim, volám vám po čtvrtý, chlap už je vevnitř v baráku, asi už rozkopal ty dveře. Opíral se mi tady o dveře, já mám doma sekiru a jestli se mi bude dobývat do mýho bytu, tak tady poteče krev a můžete za to vy. Volám vám po čtvrtý. Než se šel dolů, už tam byli. Naložili ho do toho vozu a já jsem se šel podívat. Jednak ze zvědavosti a jednak, abych se s nima nějak domluvil, co jako bude. Když jsem vyšel ven, byl to Ukrajinec, úplně šrot. Nikdy v životě jsem ho neviděl, nebo aspoň nevím o tom, že bych ho někdy viděl. Když jsem vyšel ven z toho domu, on mě uviděl, tak málem převrátil to auto policajský, co tam začal provádět. Jako jo. Pak ho odvezli a byl klid. A teď já jsem o tom, teprve teď jsem o tom začal přemýšlet. Říkal jsem si, co tohle je za divnou událost. A pak mi to najednou docvaklo. Říkal jsem si, no jo, teď já jsem vlastně odevřel to srdce tomu ďáblovi. A ona takováhle jako hnedka věc, jako hnedka raz, dva, tři a bylo to. A tak jsem si řekl. A takhle jsem to poslal do toho prostoru vnitřního. Řekl jsem, já nebudu uzavírat svoje srdce ďáblovi, když už jsem ho jednou otevřel. Ale tohle nepovažuju za rozhovor. Nezdá se mi, že by tenhle ten způsob rozhovoru mě zajímal. To jen tak, jako říkám. Můžu vám říct, že skutečně můj pocit z té zkušenosti, setkal jsem se s ním ještě několikrát, vždycky přišel daleko kultivovaněji, mnohem rafinovaněji, mnohem zajímavěji a mnohem inspirativněji. Samozřejmě musíte vždycky přijít na to, že v tom je určitá léčka. To ano. Protože takhle on to má. On vás vlastně trochu prověřuje, že jo? Jestli jako skutečně víte, co děláte.
Když jsem se s ním setkal pro mě naposled, možná, že mezi tím ještě několikrát, ani jsem si toho nevšiml, ale pro mě poslední setkání s ním bylo jedno z nejzajímavějších, když jsem vlastně zvažoval, jestli teda mám odejít od rodiny, že jsem měl v podstatě jenom dvě možnosti, nechat se vykastrovat, anebo odejít. Hodně jsem o tom přemýšlel, už jsem byl docela na vážkách, už nejsem úplně nejmladší, říkal jsem si konec konců, proč se nenechat vykastrovat. Aspoň by byl klid. Pak jsem si říkal, no ale kdo mi zaručí, že tu ženu ještě budu zajímat? Ona by mě určitě vykastrovala s chutí, ale pak by se zřejmě pohlížela po nějakým jiným, u kterého to ještě neproběhlo. Na druhou stranu jsem si říkal, moje děti si vybrali mě, že jo, no. Tak se nebudu chovat jako někdo jiný. Takže prostě jsem stál v podstatě mezi dvěma velmi nepříjemnýma možnostma. A v tu chvíli jsem ve snu potkal muže, který měl všechny známky božství. Já jsem si říkal, že by toto byla božská bytost. A on říká, to je zajímavý. To jsem rád, že jsi z toho všimnul. Pojď, něco ti ukážu. A ukazoval mi, takhle pracuju s vodou, takhle s ohněm, takhle se zemí, takhle se vzduchem, takhle já měním vzduch ve vodu, v oheň, takhle pracuju s těma živlama, takhle tvořím svět. Jo. Tak já jsem žasnul, úplně jsem prostě, byl z toho úplně paf. Říkal jsem si, ty je, to bych taky chtěl umět. On říkal, kvůli tomu tady nejsem. Chtěl jsem se tě zeptat, co teda uděláš? Já jsem říkal, asi teda mi nezbyde nic jiného, než se vydat tou cestou teda toho srdce, no, protože co jako jinýho mám dělat? Já nic jiného ani neumím. On říkal, myslíš, že bych si mohl dovolit radu? Samozřejmě, jako. Na tvém místě bych potlačil svoji přirozenost a podřídil bych ji potřebám těch dětí. Kdyby mi to řekl jenom tady věc Milan, tak bych o tom přemýšlel. A teď mi to říká takováhle bytost, jako. Musím vám říct, že to bylo velmi silný, protože jsem musel hodně jsem musel se ponořit do svého svědomí. A pak jsem mu řekl, jestli se tě to nějak nedotkne, tak já bych se přece jenom zařídil podle toho svého srdce. On řekl, je to tvůj život a tvoje cesta. A zmizel. Pak jsem se probudil, ten sen byl pro mě velmi, velmi silný a říkal jsem si, furt mi tam něco neštimovalo, protože jsem si říkal, kdyby to byl fakt Bůh, jako opravdu to, co si já představu pod pojmem božství, proč by se mě na to ptal? By to přece musel vědět. A proč by mi říkal, co jako mám dělat nebo ne? Proč by mi to říkal? Teď já to neříkám ani svým klientům a on přijde a říká mi to. Takové doporučení, jako. A tak jsem dospěl k tomu, že to byl tenhle ten ďábel. Ale musím vám říct, že vůbec o něm nemám špatný mínění. Zdálo se mi, že se choval velmi pěkně, laskavě, až lidsky, nevtíravě. Nevím, jak by to vypadalo, kdybych mu řekl, že jako se zařídím podle toho, co on mi jako poradil. Asi bych tady dneska takhle nebyl. Ale to je jedno. Chci jenom říct, že teprve v tu chvíli, kdy začnete vést ten dialog, ten společný, ze kterého nikoho nevylučujete, protože neříkáte, ty sem nepatříš, ty nemáš právo se k tomu vyjadřovat, tak teprve potom se můžete dostat k něčemu, co je vlastně vaše vlastní cesta. A proto si myslím, že neznám, že není lepší hlas duše, ani není lepší hlas ďábla. A ani vlastně není lepší ten hlas váš. Ale po zvážení všech možností se můžete rozhodnout vědomně. A to možná je to, proč má smysl se těmito otázkami zabývat. Jinak se vám totiž stane to, co se děje mnoha lidem, že vás to prostě k něčemu tak jako dotlačí, dožene, sklouzne a pak člověk se tak nějak kouká a říká, ty, já jsem vlastně nechtěl to takhle udělat. Takhle jsem to nemyslel.
Takhle to nemělo být. To je nedorozumění. Jo? A tak dále. To je teda, čím jsem chtěl tak nějak obhájit jako obě ty strany. A jenom jsem chtěl říct, že na závěr týhletý svojí, jaksi tý svojí vsuvky. Mně se moc líbí to, co říká Jaroslav Dušek. Na politice je to dobře vidět. Něco chce levice, něco chce pravice. V politice často slyšíme, neexistuje žádná třetí cesta. To si nemyslete. Jste s náma nebo proti nám? Sparta nebo Slávie? Fotbal nikoho nezajímá. Sparta nebo Slávie? Ale mezi tou levicí a pravicí je páteř. Víte? Ta páteř. A na té páteři to je vždycky dobře vidět. Jestli jako používám jenom tu jednu ruku, nebo jenom tu druhou. Zatímco když si dovolím ten luxus té nestrannosti, tak to mojí páteři určitě neuškodí. Zatímco když budu pořád stranit tam anebo tam, tak to je první, na čem to poznáte, je páteř. Tam je to hned vidět. Pak je to těžký, proto máme ty choroby. A říkáme jim civilizační, ale oni jsou charakteroví. Což je v podstatě to též. Tak já jsem teda za sebe způsobem, který jsem považoval za nejsrozumitelnější, se pokusil vyjádřit zkušenost terapeuta. A teď mě zajímá, co k tomu mi řeknete vy. Co na tom bylo nejasný, nesmyslný, divný, anebo čím by to bylo třeba doplnit? To už se mi dlouho nestalo, že fakt se to úplně všecko prostě čist, všechno čistý. Co když obě otázky pokládá ďábel a už jenom mlčí a čeká, až se ďábel unaví? To je taková ďáblová hra, to si jenomí. Že nástroj je, duše je vlastně beze slov, ta bezpříčinná radost nebo ohled, nebo by vlastně vyšší liga, která vlastně to musí prokouknout. Já to jenom řeknu pro ty, kteří sedí i vzadu. Co když obě ty otázky klade vlastně ďábel? Proč? Jak? Co když vlastně duše, ta skutečná duše, se do toho nemíchá, nevyjadřuje se a vlastně čeká, až my sami přijdeme na to, kde je teda skutečně, kde jsme skutečně my. Jo? Je to takhle. Ono je možná asi dobrý říct, že není na světě, aspoň já jsem teda nepotkal nikoho, kdo by uměl líp kopírovat než ďábel. Myslím si, že to nikdo neumí líp. Jo, občas jste se možná potkali s tím, jak ty malí děti umějí geniálně zpívat jako Pavarotti a nevím, co všechno umějí dneska. Je to plný YouTube, jo? Malinký dítě, ona vám zase, Ella Fitzgeraldová, všecko tam máte, jako, na co si vzpomenete. A mně vždycky přijde, že ty malí děti, jako kdyby tím říkali, ne tohle, protože lidi se nad tím dojímají, jsou nadšený, jsou ty soutěže, ty porodci tam omdlívají, prostě jak jste to dokázali, kdo to jako, to je to možný. Mně se zdá, že ten skutečný smysl je jinde. Kdybych se ptal, co tím říká to za tím, jo, takový to hlubší, tak mně by to přišlo, že se tím říká, o to nejde. O to nejde. To, co tady už bylo, může nakopírovat kdokoliv. Protože to už tady bylo. Jo? Nejzajímavější na tom je, kdybychom si zkusili představit, že ďábel a ego mají k sobě hodně blízko. Tak bychom si museli taky zkusit představit, co všechno umí naimitovat.
skoro bych si troufnul říct, že všechno, co tu bylo, tento typ energie v pohodě skopíruje. Ale i kdyby to tak bylo, jakože já jsem přesvědčený o tom, že to tak je, tak bude vždycky o kousek za přítomností. Buď bude kousek za ní, anebo kousek před ní. Ale nikdy nebude v přítomnosti. Tam nemůže být. A v tom se domnívám, to znamená, že souhlasím s tím, co vy říkáte. Může to klidně být určitý typ hry a iluze, kterou naimituje něco, co už vy znáte, protože s ničím jiným nemůže pracovat. Ale v momentě, kdy jste ve skutečné přítomnosti, tak tam, a to je ten rozdíl, tam má duše volný přístup, ale tento typ energie ne. Ten tam prostě nemůže. Tam, ten může existovat pouze v přítomnosti. Jo, to je to, čemu říká Krišnamurtý, když přestaneme být chyceni pastí toho stávání se. Protože od malička jsme tak programovaní. Čím chceš být? Jako kdo chceš být? Plakáty máme na zdi Jaromír Jágr, to je jedno kdo, jo, vždycky někdo. Jako někdo. Jo, tím jsme velice spolehlivě odváděni od toho být tím, kým jsme. Protože navíc od malička je nám celkem jako logicky, nebo logicky, celkem jako působivě sdělováno, že to, co jsme, jako není úplně v pořádku. Na to ten svět není zařízený. Mám hodně rád ten příklad, že malý dítě perfektně dosáhne do zásuvky, ale ne na vypínač. Jo? Už tím je rovnou seznamovaný s tím, že tenhle svět není pro něj. To není svět pro děti. Zásuvka se ucpává, tak vypínači musíme dávat žebřík. Jo? Nevím, proč to tak děláme. Já si myslím, že to děláme proto, že tenhle svět není pro ty děti jako nastavený. Ne prostě. Jo? A tak jsme vlastně trpělivě, systematicky odváděni tady od toho, ale když se k tomu potom chceme znovu zase vracet, tak narazíme na to, na co jste upozornil vy. Na programy, které jsou vysoce inteligentní. Jestli se někdo domnívá, že proniknout programem, který má někde v sobě, kterým je indoktrinovaný a který navíc často považuje za svoje vlastní myšlenky a velmi obtížně rozlišuje mezi tím, co si vlastně myslí on a co mu říká jeho program, tak samozřejmě musí jako první připustit, že protivník, který stojí před ním, není zanedbatelný. Jo, to je to, co jsem se snažil vlastně tady sdělit. Ten protivník je nejenom, že je mocný, ale je vysoce kompetentní a rozhodně není možný ho nijak podcenit. A druhá věc, proto vlastně indiáni jsou vůči němu imunější, vždycky vidí, jestli vy vidíte za roh, tak on vyvidí za čtyři rohy. Jo? V tomhle bude vždycky před váma. A bude tam už připravený. Jo? Na každý váš krok. Ale pokud vy vystoupíte z tohohle typu magie a vstoupíte do přítomnosti, tak zjistíte, že on do ní nemůže. Do ní nemůže vstoupit. Mám velmi rád jeden příklad, který je v knize Tao Čaje, mysl Čaje. Je to kniha, která tady vyšla na začátku 90. let. Taková východní, hezky jako meditativní kniha. Tam se ukazuje, proč indiáni mluví o zastavení vnitřního dialogu. Proč je důležitý zastavit vnitřní dialog. Protože v tom vnitřním dialogu ten je vlastně živen touto energií. Jo? Říkejme jí třeba parazitní energie, která se vždycky k něčemu jako přisaje. A tam je nádherně ukázaný tento typ rozhovoru. Muž začne meditovat. Už to znamená, že v pekle je vyhlášený poplach. Pozor! Někdo by se nám mohl vymknout z kontroly. Lup! Okamžitě tam nastoupí rozvědčík a ten říká: co to děláš? Medituji. Aha, tak ty medituješ. A co to jako je, když medituješ? Co to jako děláš, když medituješ? Co si myslíš, že děláš, když medituješ? V tom jsou nepřekonatelní. Muž se zamyslí a řekne: když medituji,
nepodřimuji. A nepodřimuješ? A ten muž řekne, nepodřimuji. A naschledanou. A víte, proč tím končí ten dialog? Protože kdyby měl ten dialog pokračovat, za A si zkuste představit, že byste sebrali v sobě tolik vnitřní síly a tomuhle tomu, co těžko rozlišíte sami od sebe, byste řekli, ne, já nepodřimuji. To je první krok. A ten další, který nutně musí následovat, anebo ne, to záleží na tom, jaká je vaše vnitřní síla, ten by spočíval v tom, že tento hlas by musel říct, ale mně se zdá, že podřimuješ. Jenže to nikdy neudělá. A víte proč? Protože by na sebe musel vzít zodpovědnost. Jediný, co může, jako liána, která se vyne kolem stromu, se přichytit k něčemu a potom šplhat. Ale v momentě, kdy vstoupí do volného prostoru, tak tam nemá se na co uchytit. To znamená, že aby mohl říct, ale mně se zdá, že podřimuješ, tak by musel mít vlastní substanci. Jo, rozumíte? Ale to nemá. Jo, proto tvrdím, že tato síla nemůže vstoupit do přítomnosti, ta může vstoupit jenom duše, ta druhá síla tam vstoupit nemůže, protože tam nemá o co opřít. Nemá se k čemu přichytit. Jo? Proto říkají indiáni, pokud chcete rozpoznat, to vlastně říká ten Hopkins, jo? Teďka nedávno jsem četl jeho knihu Moc versus síla a on říká, že největším problémem v současné době, proto o tom dneska tak mluvíme, největším problémem v současné době lidstva je neschopnost rozpoznat iluzi a skutečnost. Jo? Tam míří podle mě ta vaše otázka. Jak to mám rozpoznat? Jako? Co je vlastně skutečný a co je iluzorní? Jo? A indiáni, protože jsou právě jednoduchý a přímočarý, tak říkají, pokud to chcete zjistit, proveďte jednoduché cvičení, nevěřte nikomu. A ničemu. Všecko je blábol. Co jsme tady začali, nic jiného tady nebylo. Jenom bláboli prostě, jo? Zkuste se k tomu postavit takhle. A pokud to uděláte, tak velmi rychle zjistíte, kde je skutečnost a kde je iluze. Protože když tam totiž zjistíte, že iluze potřebuje vaši důvěru, aby mohla existovat. Když jí tu důvěru nedáte, tak je to jako ta liána, která se ocitla v tom vzduchoprázdnu. Spadne zpátky na zem. Naschledanou. Lež leží. Ta prostě leží. Ta se sama nepostaví. A když tak má ty nohy strašně krátký, že jo? Asi proto se to tak říká. Prostě ta lež leží. Takže aby mohla působit jako něco, tak se musí k něčemu připnout. Jo? Takhle si myslím, že to je jednoduchý. Takže když nebudete věřit ničemu, tak zjistíte, a já jsem to o tom mluvil s mnoha lidma, a první, to jaká je první reakce? Řeknou, no tak jako, tak tady nebude nic. Protože to nikdy neskusili. Když nebudete věřit ničemu, tak budete velmi mile překvapeni, protože zmizejí blbosti. Blbosti zmizejí velmi rychle z vašeho života, ale skutečnost povstane ve svém majestátu. A nebude ničím rušená. Jo? Žádnou tou jako, žádným tím podivným pohybem iluzorním. Takhle se myslím, že to je. No, pak ještě otázka té setrvačnosti toho programu, to je na roky. To je na desetiletí a co se týče lidstva, tak mám podezření, že to budou staletí. Ale může to být rychlejší. Milan dneska tady řekl velmi optimistickou předzvěst. Ale já jsem teda v tomhle tom taky spíš jakoby, dokonce si myslím, že čím pomaleji tento proces bude probíhat, tak tím bude i bezpečnější. Dokonce si, myslím si, že každý váhání, každý zdráhání jako je vlastně lepší, protože to znamená, že se člověk něčím opravdu zabývá a takový jako, jak někdo přijde od terapeuta a hnedka se rozvádí, já nevím, jestli to je úplně to nejlepší, co může být. Jo, protože spadne do ještě horší díry, než ve který byl předtím. Myslím si, že dokonce čínská kniha I Ching říká, neuvážené jednání je vždy odpudivé. Něco ve smyslu jako pustit, povolit, jakoby... Uvážit. Trošku vrátit a... Uvážit.
Jo, protože uvažovat, my si pleteme uvažování a přemýšlení. Přemýšlení to je víc od toho jako ďábla, ale uvažování znamená, já to prostě zvažuju. Jo? Já to zvažuju, uvažuju o tom. Můžu uvažovat velmi dlouho a důkladně. Samozřejmě, pokud jsem jenom přemýšlel, tak nedojdu asi k rozhodnutí a k odvaze. Ale pokud opravdu uvažuju, tak jakýsi krok nakonec udělat musím. Tak. Vladimír Kafka tomu říkal jednoduše rozhodnutí prostě. Jo. A říkal, že proto rád pracuje s těma na smrt nemocnýma lidma, protože tam oni se rozhodují poměrně už jednoduše. Tam už těch možností moc není. Jo, že mají ten motiv k tomu se rozhodnout. Zatímco když někomu říkáte, takhle jestli budeš žít, tak za 20 let budeš dost nemocnej. Tak může uvažovat ještě 20 let. Nebo spíš přemýšlet. Kdyby uvažoval, tak by tak dlouho nepotřeboval. Tak jo? Má k tomu ještě někdo něco? Můžu se zeptat, jaký je podle vás teda rozdíl mezi ďáblem a egem? Protože jste řekl, že si mají blízko a jednou jste i místo ďábla, takže o slovo ego mám takový pocit, tak to mě zajímal váš názor. Jaký vlastně rozdíl je mezi ďáblem a egem? Já vám musím říct, že to jsem vždycky dost rozpačitej, protože se domnívám, že v podstatě žádnej. Myslím si, že ego, tak jak ho prožíváme, bývá vnímáno jako cosi, co patří k tomu jednotlivci, to znamená přímo ke mně. Zatímco, když mluvím o ďáblovi, tak mluvím o něčem, co přesahuje to ego. Jakoby ďábel byl nějaký součin veškerého lidského egoismu. Možná to by mohl být ten rozdíl, jo? Ale v zásadě se domnívám, že a dokonce to i ve snech je často ukazovaný, jako ďábel dost často vystupuje ego. Takže jako by to bylo to nadnávat, co zasahuje do našeho ega, co třeba živí to naše ego a co je v tom prostoru? Můžete si zkusit představit, že pokud bychom mluvili o ďáblovi v tom smyslu jako společným, tak bychom asi mluvili o egoismu celého lidstva. Jo? Takhle by to asi muselo vypadat. A protože jako egoismus jednoho jednotlivého člověka sám o sobě by byl spíš úsměvná věc. Pokud bychom si představili, že víte co, třeba indiáni, jo? Indiáni to vypráví ten Mnislav Zelený, jo? Že když prostě se mezi indiánama začne chovat někdo egoisticky, tak oni se k němu otočí zády. A počkej, až ho to přejde. Jo, to je velice účinný způsob, jak s tím pracovat. Nevím, kam bychom se měli otočit my. Jo. Ke komu a kam. Jo, když egoismus se stal normou. Jo. V našem světě je egoismus prostě nejnormálnější věc. V našem světě je podivný, když se někdo nechová egoisticky. To je výlučný, o tom si vyprávíme příběhy. Jo? To, že se někdo zachoval jako egoista, nám připadá úplně normální. Jo? Proto ďábel v tomto prostoru je mnohem silnější a mnohem mocnější a mnohem samozřejmější. Máme pro něj krásný racionální vysvětlení. Jo? Ale jako kdybychom uvažovali o rozdílu mezi tím, co je ego a mezi tím, co je ďábel, pak se domnívám, že ego by víc bylo příslušný k jednotlivci a ďábel by byl ten společný egoismus. A možná, že proto říká někde Jung, že ne každý je hned vyzván k tomu, aby bojoval se samotným ďáblem. Jo? Možná, že první, s čím bychom se měli utkat, je naše vlastní ego a zkusit vůbec rozlišit a uvědomit si, jak s ním vlastně nacházíme, jo? Jak s ním zacházíme. Indiáni zase říkají, velmi jednoduše říkají, kdy přichází ego do našeho života. Rozhodně se s ním nerodíme. U žádného malého dítěte jsem v životě nepozoroval žádný typ egoismu. Až tak kolem toho 3., 4. roku. Jo? Pak s ním začíná experimentovat, protože to už dávno, už v tom jsou. Když budete 3 roky ve vězení, už budete vědět, jak to tam chodí.
to už budete mít vypozorovaný. Mnoho. Když tam budete první den, tak ještě ne. Ale za 3 roky už ano. Jo, a proto ty děti s tím potom začínají vlastně experimentovat. Jo, říká se tomu období prvního vzdoru, prvního odporu. Někdy to bývá legrační. Ale je to ten moment. A řekněme, že poprvé ego skutečně vážným způsobem se začíná projevovat, když nás strčejí do internátu, do školy, do takových těch zařízení, které slouží k tomu, aby z nás udělali ty roboty. Říkají, že se tam naučíme číst a psát. Jako. To bychom se naučili zcela jistě i bez toho. Ale naučíme se, jak máme sedět v lavici, v kolik tam máme chodit, že paní učitelka nebo pan učitel mají pravdu a že nejde o to, abychom my si o tom něco mysleli. Jo? To je všechno způsob, kterým ten egoismus začíná být indoktrinovaný a indiáni proto mají hezký slovo. Jo? Oni říkají, ve chvíli, kdy si vážným způsobem položím otázku, jak mám v tomhle světě vlastně přežít, v tuto chvíli přichází ego. A toto ego řekne, neboj se, to není velký problém. Já vím jak. A naučí nás to. A my díky egu můžeme projít základní školu, dokonce i gymnázium, klidně i vejšku, můžeme se oženit, koupit si auto. Jo, jako to všechno můžeme udělat a to všechno nás to ego naučí. Ale potíž přichází ve chvíli, kdy, a to je možná, tam taky míří podle mě ta vaše otázka, kdy kolem 33 nebo 30, prostě dneska bych řekl, že je to i dřív, už se znovu objevuje ta moje dětská duše a říká, no tak dobrý, tak děkuju, už to umím. Tak zase naschledanou. A v tu chvíli to ego řekne, no moment, jako, takhle jednoduchý to nebude. Jo, to je jako z mafií. Myslíte si, že když vstoupíte do mafie, dostanete, co jste chtěli a pak řeknete, tak děkujem, díky, už jsem si umyl ruce, a zase naschledanou. Jo, a mafiáni řeknou, tak ahoj. Rádi jsme se s tebou potkali. A ty zase běž. Jo, takhle jednoduchý to právě není. Jo, a tam začíná někde ten vnitřní boj. A dokonce se domnívám, že ten skutečný ďábel začne přicházet ve chvíli, kdy začnete zjišťovat, že třeba máte nějaký dosah, nebo možnosti, nebo určitý druh moci a můžete o něčem rozhodovat. Jo? Právě v této knize, kterou jsem tady zmínil, ten kámen mudrců, ten ďábel se objeví ve chvíli, kdy tady ten člověk, který má nastoupenou na dráhu svatýho muže, zachrání duši nějaký paní. Jo, ona má zemřít, celou dobu je v takový divný křeči, on ji doprovodí na její poslední cestě a ona umírá vlastně vysvobozená. A když se vrátí domů, tak už na ně čeká ďábel. A řekne mu, hele, to je zajímavý, co děláš. To by jsme mohli spolupracovat. Jo, to znamená, že už to není jenom to jeho ego. Jo, už se to dotýká širšího prostoru. Tam už je prostor ďáblův. Takhle myslím, že nějak to asi bude. No, tak jednoduše to vypadá, že jo? Ono v praxi to potom moc jednoduchý není, že jo? Když se vám ďábel například nastěhuje vedle do baráku, no to je až naposled, že jo? Tam ho najdu až úplně nakonec. nejdřív je tam vedle v baráku. Nejdřív je někde na hradě. A pak se stěhuje. Blíž a blíž. Možná, že úplně nejdřív je někde na druhém konci planety. A nebo možná, kdo ví, jestli ne v nějaký jiný galaxii. A postupně by se mohl jaksi přibližovat až ke mně a teprve někde v závěru, jak říkáte, bych ho mohl uvidět sám v sobě. To ano. Ano? Svědomí. Jakou roli hraje svědomí a kde se v nás vlastně bere? Jakou hraje roli svědomí v ďáblovi? Já bych řekl, že úplně nejjednodušší způsob, jak se na to můžete podívat, ta čeština je úžasná v tom, že člověk nepotřebuje se skoro nic učit. Jo? Stačí poslouchat ten jazyk.
Svědomí říká, že je tu nějaké vědomí, ale něco jde ještě s ním. S vědomím. Jo? Je to něco, co jde s vědomím. Jo? V tom je to úžasný. Ten jazyk to říká sám. To znamená, není to jenom moje vědomí. Je to ještě něco, co jde s ním. Jung o tom má poměrně dlouhý rozpravy a dochází nakonec k tomu, že nejpřesnější definicí, to bychom se dostali zase k vám, nejpřesnější definicí by bylo, že to je asi ten boží hlas v nás. To znamená, že já mohu svým vědomím se nějak pohybovat, ale dříve a nebo později přichází určitý komentář, často morální, který se k tomu vyjádří. A to je to svědomí. Jo? To je to, co jde s tím vědomím. Jak říká nejenom Jung, to vám řekne každý praktik, nejlíp svědomí umlčíte nějakým druhem rozptýlení. Pokud nechcete poslouchat svoje svědomí, je dobrý se rozptýlit. A myslím, že vrchol rozptýlení nabízí rozptýlová loučka. To už je člověk rozptýlený úplně. Ale pokud by náhodou ho svědomí zajímalo, pak možná zjistí, že svědomí se často ozývá v momentech, kdy na to jakoby nejsme příliš připraveni. To znamená o samotě v tichu. Člověk si řekne, udělal jsem dobrý kšeft, bude se mi dobře spát. Probudíš se ve 4 ráno, spocenej, a svědomí se ho ptá, byl to opravdu tak dobrý kšeft? Stálo ti to za to ztratit přátelství, podrazit kamaráda, ale mít jako bejt za vodou? Já jsem se ptal jednou miliardáře, měl jsem jednou příležitost mluvit s miliardářem a říkám mu, helejte se, jak to máte vlastně jako ve vašem světě přátelským? A on řekl, od určitého množství peněz už přátelé nejsou. To znamená, že někdo je možná vůči svědomí trochu imunější. Jo. Možná na to má, se umí dobře rozptýlit. Ale v zásadě je skutečně dobrý. Mimochodem, je to pozorovatelný v tomhle světě posledních 10-15 let, protože se opravdu něco děje. To jako je patrný a pozorovatelný. A dá se to vidět i na těch případech, kdy se v těch lidech to svědomí jakoby pohne. A mně se hodně líbí, že ten systém to velmi krutě trestá. Poslední případ je možná několik let starý, o kterém se teda mluvilo ještě. Byla to, myslím, nějaká běžkyně nebo kdo. Vrátila ty zlatý medaile. Řekla, že to bylo pod vlivem dopingu a že si jako nezaslouží. Myslím, že to byly nějaký olympijský dokonce medaile. Tuším, že to byla žena, nějaká černoška, jestli si to dobře pamatuju. Já tohle vnímám spíš periferně. Ale to, co mě zaujalo mimořádně, bylo, že byla exemplárně potrestaná. Opravdu ten trest byl exemplární, jo? Protože tím, jako kdyby ten systém říkal, helejte se, svědomí klidně si mějte, ale nás s tím neotravujte. Jo? Proto říká, že jo, pan Hnízdil řekl, že musel přestat dělat sportovního doktora ve chvíli, kdy zjistil, že už je to opravdu jenom o té chemii. Kdy ty sportovci mu řekli, no a teď je to na vás, doktore, teď je to na vás. Jo. Tam se o svědomí jako nedalo asi mluvit, že jo. To se teda pohnulo zřejmě v něm a proto to musel přestat dělat. Jo. Takže jinými slovy, tam skutečně přichází otázka morální. A když mluvíme tady o tom, tak by asi stálo za to ještě zdůraznit, že pokud přichází svědomí se svou otázkou a máte pravdu, že to bude asi blíž té duši, než tomu ďáblu, protože co je ďáblovi do svědomí? Jo, ten vám nabídne ten způsob. Konec konců, když máte dobrý úmysly, tak můžete klidně použít hnusné prostředky, ne? Ale pokud by se ozvalo svědomí,
tak samozřejmě je dobrý ještě vědět, že existují dva dost protikladný, nebo ne protikladný, ale vlastně kvalitativně odlišný způsoby. Prvnímu se říká cesta morálky. A to je vlastně cesta způsobu, jak se ta věc řeší. Mores je vlastně způsob, zvyk. Jo? Je zvykem řešit to takto. Je to zvykem, dokonce už to proniklo i do práva. Že to protiví dobrým zvykům. Jo? Tím se chce říct, že to je jako nemorální. Ale může se vám stát, a v životě se to bohužel děje až příliš často, že na sebe narazí dvě protichůdný, anebo víc protichůdných morálních směrů. A tehdy teprve se domnívám, že přichází etický problém, protože morálně se to řešit vlastně nedá. To je krásný příklad už ze starého Řecka, kdy moje sestra zavraždí mýho otce, nebo moje matka zavraždí mýho otce, a já přece nemůžu zavraždit svoji matku. Ale co mám dělat s vrahem svýho otce? Tehdy přichází okamžik etického rozhodnutí. Musím to vzít na sebe, protože zvyklost říká, matku nesmíš zavraždit, a zvyklost říká, smrt otce musíš pomstit, takže vraha musíš zabít. Vrahem je matka. To je blbý. Jo, a to je etický rozhodování. Etický rozhodování je vlastně nejtěžší, protože beru to fakt na sebe. Jo? Morální, kolektivní morálka mi vlastně nepomůže. Proto se rozlišuje morálka kolektivní a individuální. Jo? A jsou případy lidí, kteří vlastně dospěli tak daleko, že morální, kolektivní morálka už pro ně prostě není platná, jo? Protože ta by je vlastně držela příliš nízko a oni potřebují jít dál. Ale pochopitelně musí si to potom vyřešit s nějakou instancí. Asi se jí říká svědomí. Asi proto řekl Sokrates, že ve chvíli, kdy svědomí nic neříká, on mu říkal daimonion, že jo? Ve chvíli, kdy daimonion mlčí, tak je stav štěstí, neboť asi souhlasí, když nic neříká. Neboť, jak známe svědomí, ozývá se spíše v momentech nesouhlasu. Takhle to nějak asi bude. Ale zaplať pán Bůh, že vůbec, jako, jak říkám, podle mě v poslední desetiletí se zdá, že svědomí se znovu ozývá. Poměrně dlouho asi mělo dovolenou, já nevím, kde bylo. Bylo na dovolený. Ano? Asi by se to tak dalo říct, ale ty starý výklady jdou ještě trochu dál a říkají, že je to hlas Boha, hlas Boží, to znamená ducha. Jo? Duše je trochu pružnější a jistě je v nějakém podílu na duchu, ale má blíž k tomu individuálnímu světu. To znamená, že kdyby to mělo být na duši, tak s tou bychom se asi nakonec nějak dohodli. Znám, mně se moc líbí poprvé, kdy se objevuje v historii lidstva vůbec jako poukaz na duši jako takovou, tak to je ve starém Egyptě, kdy nějaký muž pod vlivem krize, ale společenský krize, jo, byla občanská válka, říká, vezmu si život, nechci tady žít. A duše mu říká, nemůžeš to udělat, protože vzít si život je nejhrubší hřích, kterýho se můžeš dopustit. Ale on říká, smrt je pro mě vysvobození. Když vyjdu ven, tak vidím, jak otec zabíjí svého syna. Když se zabiju, půjdu mimo tento svět. Duše udělá všechno pro to, aby ho odvrátila od toho úmyslu, a když vidí, že ten úmysl je neodvratný, tak mu říká, neboj se, půjdu s tebou. I tam. Takže ona vlastně svým způsobem by asi víc stranila tomu jednotlivci, tedy tomu subjektu, jo, té subjektivitě. Zatímco svědomí
braný jako hlas boží, by bylo velmi neúplatný a i v tuto chvíli by se ozvalo a řeklo by, dobře, ale je to sebevražda. Je to překročení nějakého zákona. Běž si z duší, kam chceš, klidně do pekla. Jo, jestli je to trochu srozumitelný. V tomhle smyslu je asi svědomí osvobozující, protože nakonec by nás osvobodilo i od toho morálního dilematu. Jo, pokud bychom šli nejdál do nejzasších rovin. A proč si myslíte, že svědomí je hlas Boží? Pardon? Proč by svědomí bylo hlas Boha, nebo pocházelo od Boha? Odkud pochází? No, teď jsem se to snažil vysvětlit. A to nevadí, to s tím se netrapte. Jo, tomu nemusíte rozumět, ani s tím nemusíte souhlasit, jako to je v pohodě. Jo, to já jenom vám říkám jako určitý druh jako historického pohledu. No, ono je to, víte co, jak chcete porozumět Bohu? No, říkám, pokud uvažuju o tom, pokud sleduju svědomí, tak skutečně nemůžu dospět k tomu, že je loajální s mým vnitřním programem. Naopak. Je to právě naopak. Jo? Ve chvíli, kdy dojdu někam a řeknu si, a je to hotový, mám to. Tak udělá takový S, pauza, a pak se ozve svědomí. A řekne, tak jo, dobře. A to je svědomí. Jo? Kde se bere? Kde se bere? Víte, když se na tohle podíváte čistě technicky, tak můžete připustit tu zkušenost, že mezi lidmi jsou ohromný rozdíly. Ani ne tak z hlediska jako fyziognomie, nebo sociálního zařazení. Ale ohromný rozdíly jsou mezi lidma v určitý vibraci, který dosahuje jejich vědomí. A tam je velmi obtížný tomu rozumět, protože jestliže jsem, dejme tomu, na úrovni vědomí, která mluví o strachu nebo o vzteku, nebo opíše, tak můj koncept svědomí bude úplně jiný, než když jsem na úrovni lásky. Ti dva lidé si nemohou vlastně rozumět, teda takhle. Ten, kdo je na úrovni lásky, zcela dobře rozumí tomu, kdo je na úrovni strachu a chápe, jak jeho svědomí pracuje. S tím on nemá žádný problém. V pohodě to vidí. Ale jak může ten, jehož život ovládá strach, pochopit toho, který vibruje na úrovni lásky. To vlastně nejde. Proto mluví každý jakoby o něčem jiným. To slovo svědomí pro jednoho znamená, no, už mám dost, jako, už jsem si nakrad dost, jako v pohodě, jako, něco nechám tomu druhému. A jeho svědomí je v pohodě. Uklidněný, utišený, vyspí se do růžova. Jo? Ale tam pro toho ne. Jo? Ten si říká, to je tamhle ten člověk, mě irituje. Jako. Jak je to možný? Asi moje srdce není úplně otevřený. Rozumíte? Jeho svědomí mluví jinou řečí, učí ho jiný lekce, učí ho jinou úroveň. Jo? Proto Sokrates, jak se mluví o tom, že teprve ve chvíli, kdy hlas svědomí zaniká v tichu, což i Hawkins tvrdí, že je nejzazší úroveň, ke který člověk může dospět, ku podivu pro něj to není láska. Láska je fajn, ticho je lepší. Když zaniká v tichu, pak by se dalo říct, že vědomí toho člověka a hlas ducha se spojují. Jo? Proto on třeba říká, že když jste na úrovni třeba strachu, potom
koncept Boha pro vás znamená, Bůh je trestající. Zatímco v momentě, kdy nastoupáte do těch vyšších úrovní, tak je něco, co vlastně člověk velmi obtížně pochopí, pak Bůh rovná se já. To je secakramentsky hnusný egoismus. Odporný. Mají ho asi dva lidi na planetě. Jo, rozumíte? Ale v tom je ten rozdíl. Oni nás asi chápou dobře. Ale jak mám já pochopit jako tohohle člověka? Ještě řekne, Bůh je já. Fuj. Moje svědomí úplně jako mi naskakou pupínky z toho. Jo, proto je to obtížně pochopitelný. Pro každého to je to relativní. Pro každého to znamená něco jiného. Tady někdo chtěl něco k tomu? Ano? Pardon. Dalo by se třeba říct, že je ďábel v podstatě jako nějaký vnitřní stín. Já jsem totiž četla jako knižku, kde to na kandidát, tam bylo popisovaný jakoby polarizační trubice, který je kapalina, a to je nějaká třeba gumová kačírka, a my se snažíme dostat jakoby na tu ať dobro, nebo zlo, nebo prostě světlo, tma, na nějakou tu stranu, tak vždycky nás to vlastně uvádí na tu stranu druhou. To mě zajímá, jakým způsobem vlastně jako integrovat toho ďábla, tak jak jste říkal, ty otevřít to srdce, aby vlastně nastala ta rovnováha v hodně větší páteře a nešli do těch stran. Jo. Tady jenom pro ty, kteří to asi nemohli slyšet, ta otázka se týkala toho, jestli ďábel vlastně nesouvisí s tou polarizací. Jo, že čím víc člověk jako jde k tomu dobru, tak vlastně zjistí nakonec, že ho to takhle, jako já mám rád ta houpačka, že jo, jako jdu takhle nahoru a já můžu jít vlastně pořád nahoru, že jo, protože když jdu nahoru, tak se to v jednu chvíli zhoupne a zase můžu jít nahoru. A tak celý život můžu jít nahoru. Ujdu hodně kilometrů a dostanu se asi tak metr a půl. To je skvělá otázka. A cítím, že ji necháme takhle v prostoru. Tak jo, přátelé, já vám nesmírně děkuju. Nerad bych vyčerpával naše mozky přes příliš. Řekl bych, že už takhle jako je o čem meditovat. Přeju všem, aby když by náhodou se vám zdálo, že to má nějaký smysl, z toho svýho prostoru mentálního si udělat jakousi radu starších a pustit tam i toho ďábla, i tu duši, i to já, i to ego. A tak nějak to jako začít zvažovat a uvažovat, tak to by v tom byl čert, aby to někam nevedlo. Mějte se dobře.